Praze máme velkou flotilu lodí a lodiček pro turisty, rodiče a děti, které denně vyplouvají na krásné vyhlídkové plavby pod velením říčních kapitánů a zkušených vltavských vlků. Málo kdo ale možná ví, že více než 6 000 českých námořníků bylo součástí skutečné válečné flotily Rakouska-Uherska za první světové války na Jadranu. O této slavné kapitole naší vojenské námořní historie si budu povídat s historikem Jindřichem Markem. Rakousko-uherské loďstvo nebylo tak velké jako námořní velmoci Francie, Velká Británie, ale přesto mělo například 28 ponorek, několik velkých bitevních lodí a obrovské množství torpedovek a dalších bitevních jednotek, které měly především bránit jadranské pobřeží monarchie. Příliv Čechů k rakouskému loďstvu začíná na začátku 20. století v souvislosti s modernizací rakousko-uherského válečného loďstva a tehdy u odvodů v českých zemích bylo vybíráno mnoho českých mládenců z toho důvodu, že technická vyspělost naší populace byla výraznější spolu s Rakouskem proti dalším částem monarchie a tak se český živel na moři objevuje ve značném množství. Za první světové války potom dosáhl počtu asi 6 000 mužů, což bylo zhruba 10% celkového počtu v řadách námořnictva. Rakousko-uherské válečné loďstvo při obraně jaderského pobřeží, čili hranicích monarchie, bylo po dobu první světové války většinou v defenzivě, ale v roce 1915, kdy Itálie vyhlásila rakouskou válku, tak vlastně proběhla největší, nejvýznamnější akce, kdy nečekaně celé rakousko-uherské loďstvo vyplulo z přístavu a zaútočilo na italské pobřeží, kde ostřelovalo velké námořní přístavy a to byla asi tak největší akce. Ale značná část prostě té války probíhala v zdánlivém klidu, který ovšem, jak se ta válka protahovala, jak to zásobování a životní úroveň námořníků klesala, tak začala doutnat pomalu a jistě vzpourami. Největším hrobem patrně českých námořníků je vrak křižníku Zenta, který již v srpnu 1914 rozstřílela přesila britských a francouzských lodí. Tady na té Zentě byly asi největší ztráty. Poslední den existence rakouského loďstva italští diverzanti potopili velkou bitevní loď Viribus Unitis. Šlo sice jen v řádu o desítky, možná několik málo stovek Čechů, kteří zahynuli na Jadranu, ale pro rodiny těchto lidí to jistě byla osobní tragédie. Zánik rakousko-uherského loďstva v říjnu 1918 je spojen se zajímavou epizodou v souvislosti s českými námořníky. Tehdy čeští námořníci vypluli s válečnými loďmi Hradecký a Zrýny pod českými vlajkami, spluli do Splitu ve snaze předat tyto lodě nově vzniklé Jugoslávii a tak vlastně existovalo, dalo by se říct kuriozně, několik hodin i české válečné loďstvo. Bohužel tyto lodě stejně padly do rukou Italů. Říjnem 1918 však historie českých námořníků zdaleka nekončí. Vznikají oddíly na Labi a Dunaji, ale v té době se mladá Československá republika dostala do konfliktu s Maďarskem, takže námořníci v síle jednoho praporu a dále osádky několika obrněných vlaků se zúčastňují těžkých bojů s Maďary na Slovensku, takže historie námořních rebelů pokračuje tentokrát ve službách Nové republiky. O porážce Rudého Maďarska v roce 1919 bylo sice mnoho námořníků demobilizováno, posláno do civilu, ale ten zbytek se stal součástí dvou oddílů. Oddílu ozbrojeného loďstva pro Labe v Litoměřicích a oddílu ozbrojeného loďstva pro Dunaj v Bratislavě.
Československé ministerstvo národní obrany se nakonec rozhodlo tyto oddíly přeřadit k ženijnímu vojsku a tím vlastně historie českých námořníků ve vojenském slova smyslu končí. Během první světové války nasadilo rakousko-uherské válečné loďstvo do služby postupně 13 bitevních lodí, 3 obrněné křižníky, 9 křižníků, 3 pobřežní obrněné lodě, 25 torpédoborců, 27 ponorek a desítky menších lodních jednotek. Námořnickou uniformu tehdy obléklo na 60 tisíc mužů. Každý desátý byl Čech. I když válka na Jadranu nebyla tak intenzivní jako na jiných bojištích, 300 českých námořníků se z války domů nevrátilo.